Blažkovi. No, Marx trošičku byl jiného názoru, že by dialektika byla nevhodná, když v dopise se Engels Marxovi zmiňuje o tom, že prostě se dopustil nějakého diskuzi nepřesnosti, a tak Marx mu odpovídá dopisem: ze špetkou dialektiky, milý kolego, vybrzlí ze všeho. Parafrázu samozřejmě. Čili to na okraj, ale teď vážně k tomu, že se ukazuje, že ta dialektika teoreticky je v podstatě nám zřejmá. Vyjmenujeme tři zákonitosti, řekneme, že to je pohyb, že to je boj protikladu a tak, a zdůvodníme, ale jak se ukazuje v praxi, a zejména v politické praxi, v politickém diskuzi, je to daleko složitější věc, a zřejmě i politikům napříč politického spektra je cizí, a tuto metodu zdaleka si jako možnost diskuze, jako možnost své argumentace, jako možnost vést dialog, protože dialektika je vlastně původně dialogem většině. Rozhovor, dialog. Čili teď by měl toto téma dál zkomplikovat ještě svojí přednáškou tady přítomný inženýr Vacek, kandidát věd, že bude hovořit o tom, jak o dialektickém materialismu, možnosti uplatnění dialektického materialismu, teda dialektiky především v politické praxi konkrétněji. Čili máš slovo. Hejuboši. To je zajímavý začátek. Aby to nesvítilo do očí. Svítilo. Svítilo. Dobrý. Zajímavý začátek. Zpochybnění některých, já jsem tě poslouchal. No, důsledně. Zpochybnění některých myšlenek, které mě probíhají hlavou. Nicméně stojí to za, jak jsi říkal, za diskurs, a proto jsme se také k tomu sešli. Nevím, jestli se všichni známe, ale především neznáme vás. Ano. Nejste z Bratislavy? Ano. Ano, magistra Sedičeva. Sedičeva. Nikdo vás nepřivítal, takže dovolte, abych to učinil já. Dostal jsem od Petra Dinuše tedy informace o tom, že máte zájem všet, a že on sám včera mi napsal mail, že on sám s nějakým pracovním důvodem přijet nemůže. To vítána. O dialektickém materialismu se v naší společnosti téměř nehovoří. Když tak v odborných kruzích, a to ještě jenom někdy. A když, tak se říká, že to není ani moc potřeba. Ten názor na filozofii v současné době, na celou filozofii vůbec a na dialektický materialismus zvlášť, je poněkud negativistický. Ale je zajímavé, že přeci jenom někteří, právě taky z nás, o tuto problematiku mají zájem. A tak světe div se, proti pilířům marxistické teorie se dneska vlastně ani neutočí. Já jsem nezaznamenal v těch posledních 25 letech nějaké vážnější, solidnější, serióznější útoky proti dialektickému materialismu. Oni na to prostě nemají, ti ostatní. A když se sejdete, že setkáte na nějakém sezení, já jsem to zaznamenal jako sociolog, na
filozofii, tam poslední nám na valném shromáždění českých sociologů letos na jaře v Praze na filozofické fakultě. A to jsou teorie, to jsou slova, která se kolikrát nezajímají pořád neposlouchat. Prostě, teď to trošku nadsadím, je to plácání o tom, co je možné, co není možné, spíš nemožné. Ale aby tam byly solidní rozbory, to příliš nejsou. Miloslav Razor říkal o dialektickém materialismu. Mlčí se o něm v bláhové naději, že svět zapomene, kdo byl autorem. A to Milan Rantor přesně řekl na jedné z přednášek kruhu společenských věd, už jenom se přes 4 lety, kde se zabýval některými oblastmi společenského života, zhruba 10, to byl soubor přednášek. A ten soubor jsme dali dohromady a zítra do tisku. Takže během měsíce, dvou měsíců dostanete všichni soubor přednášek Míry Randolfa na 180 stranách. Tak, toto byla propagace. Myslím, že užitečná. Vám číst, já jsem udělal statistiku obsahu a číst ta Randolfa vyjádření, to je otevření okna do nejen do filozofie, ale do mnoha oblastí společenského života. Vrátím se tedy k dialektickému materialismu a aplikaci. Já mám za to, že ta aplikace chybí. My jsme v Čelakovicích před rokem a půl na speciálním semináři dvoudenním probírali jednotlivé části dialektického materialismu a zároveň jsme si rozebírali i možnosti, jak dál v celé této oblasti pracovat. Naskytly se nejrůznější příležitosti. Ale když jsme hovořili o aplikaci, tak jsme řekli, necháme to na příště, a to příště je dnes. Já si teda dovoluju vám říct několik podnětů k tomu, jak se v tom našem dnešním semináři ubírat dál. Odmítám, naprosto odmítám slova o tom, že dialektický materialismus nedefinovatelným způsobem, nějak sám, samotným pojmem, se vnáší do praxe. To je tedy fluidum, v tom případě je to nic, které se nedá zachytit. Já mám za to, že by bylo potřeba se zachytit, když o aplikaci diamatu na společenské vědě, ale na celý život tedy se zabýváme, tak je to potřeba vzít odborně z hlouby samotného diamatu, z jeho struktury, z těch zákonů a kategorií, o kterých tady teď před chvilkou byla řeč. Dialektický materialismus, ten pojem, klasikové ani nepoužívali. Ale použili ho ti, kteří důkladně jejich teorii, jejich poznatky zachytili a zpracovali dál. Dialektický materialismus je nám dnes přednášen, předváděn jen tak díky všem těm marxistům, kteří se zabývali určitou aplikací diamatu, počínajícím s Leninem, Toliatem, Gramscím, sovětskými filozofy, ale i jinými. A dospíváme až k naší době. Je zajímavé, že Ransdor v té své 180 stránkové publikaci, to jsou přednášky, to je dané do publikace, tak užil celkem na více jak 200 jmen různých autorů. Bylo to šílená práce,
přesně zachytit, jak se ti autoři jmenují. On to věděl. Ale z těch 200 zhruba asi 30 je levicově nebo až marxisticky zaměřeno. V západním světě. Na celém světě. On tam uvádí Číňany, on tam uvádí Japonce, ano, i z Afriky, i z Latinské Ameriky. Vědce, kteří jsou, vědce, to znamená především filozofie, ale i ekonomie, sociologie, kteří jsou levicově orientované. To je zajímavé. Těžko. A někteří dokonce, jejich práce jsou i u nás v češtině, samozřejmě tu a tam vydány. Říkám, že tedy jde o to rozvinout celou strukturu dialektického materialismu a na konkrétních příkladech tedy dopídit se až dopídit do těch možností, které nám diamant v praxi přináší. K tomu existují různé způsoby, ale především způsoby materialismu. Dovolte, abych se nejdřív zabýval zachycením a aplikací materialismu a potom dialektiky. Trošku to rozdělím. Proč v prvé řadě materialismu? Protože je nutné především pochopit a přijmout materialistickou podstatu světa. Podstatou učení Marxa a Engelse je hledání hmotných vztahů, které jsou pro vývoj přírody a společnosti určující. Považuji hmotnou skutečnost za prvotní vůči vědomí a to je taky základ toho, čeho se chytili Marx s Engelsem. Jaký je vztah české populace k materialismu? Zamýšleli jste se nad tím? Ano. Sociologové v našem klubu společenských věcí nad tím zamýšleli a ne to, oni to vložili, vám se směje, protože o tom ví. Zamýšleli se o tom, dokonce tak, že to jsme to vložili do výzkumu jednoho. Řeknu vám teď výsledky. Ptát se lidí na to, jestli považují podstatu světa za hmotnou, materiální, tak to je trochu odvážné. Zkusili jsme to a ono to přece nejde. A tak to, co vám teď řeknu, tak je z výzkumu, který probíhal koncem 15 a začátkem 16 roku. Uskutečnil se na reprezentativním souboru téměř 600 občanů České republiky nad 15 let. A zabýval se ten výzkum širokou problematikou politických názorů a do toho jsme vložili dvě otázky. První, která souvisela s tím, byla orientována na zjištění názoru na podstatu světa. Druhá směřovala ke zjištění konkrétního světového názoru. O světovém názoru příliš hovořit nebudu, myslím, že máte určitou představu, kdyby takové dotazy můžu poskytnout, ale především je důležité, že čtvrtina populace, tedy zhruba 23-24% na otázky vůbec neodpověděla. Prostě absentovala, nebo tomu nerozuměj, nevěděl. Tak a teď z těch, co odpověděli, je zajímavé a pro nás odborníky českého a slovenského teda původu je říct, že je velice příznivé, že 56% české populace, respektive 56% respondentů z tohoto výzkumu, uznává materialistickou podstatu světa
a má za to, že svět se řídí přírodními zákony. Možná se tam počítáme přesnost, přírodní zákony a prostředí světa, ale dejme tomu abstrakci takovou zákonu. Tak silný příklon k materialistickému pojetí jsme ani nečekali. Téměř, když si představíme, že téměř dvěma stovkami zemí, asi 196 zemí světa, podle OSN, podle statistiky OSN, existuje, vlastně při odhadech je kolem 80 až 85% světoobčanů zaměřeno idealisticky, převážně nábožensky. A to vyplývá zcela jednoznačně ne ze statistiky OSN a Evropské unie a dalších statistik dalších zemí. Takže ta ohromná převaha idealistického myšlení v celém světě je, no, to není jenom zarážející věc. To je věc, který nám znemožňuje jít rychleji kupředu. A je to ohromný závazek pro budoucnost. Ale těch 56% lidí, kteří jsou pro, se dají ještě nějakým způsobem dělit. Kdo byste řekl, že je nejvíce pro, tedy pro to materialistické pojetí? No muži, především 63%, ženy, mám tady to, ten zbytek, 63%, 37% mi vychází, tedy ženy. Proč tomu tak je, můžeme uvažovat, můžeme odhadovat, ale přesně to zjištěno není, taky jsme se dál už na to nechali. Tyto poznatky jsou velice zajímavé i z toho důvodu, že nám rozkrývají určitou názorovou strukturu české společnosti. Je zajímavé, že ten příklon materialistické podstatě světa v české populaci příliš se nerozlišuje podle věku. Trochu ano. Mladší lidé po 30 let toho taky méně vědí, méně jsme se zajímavě podle. Ale ten rozdíl, to je zajímavý mezi věkovými skupinami, zejména středního věku a většího, staršího věku, se tak nerozlišují. Je to tam výrazný, je výrazně vidět na vzdělání, kde vysokoškoláci daleko víc přebírají teda ten materialistické pojetí, a to nejdůležitější jsem si nechal. Nakonec totiž, že pro materialistickou podstatu věci se velice silně vyjadřují liberalisticky orientovaní lidé. Ti, kteří přijímají, to jsme se zjistili, co to je nádor, to je další otázky, když jsme to křížili, tak jsme poznali. Ano, socialisticky orientovaní lidé, levičáci tedy, jsou až z 80%, zatímco liberálové ze 70%. Je to víc teda než ta polovina. I to je země. A na druhé straně, těch, já se vlastně neřekl, kolik se hlásí lidí k tomu idealismu, tak tam je to kolem 10-15% z celé té populace, když vezmete 6%, čtvrtina se nevyjádří. No a ten zbytek, ten potom se hlásí k jinému, bohužel ne ke zjištěnému jinému názoru na svět, protože další otázka neexistovala a my jsme tomu teda dlužni se tím zabývat. Tak, a teď dál. Z těch náboženských založených občanů se přeci jenom tedy někdo výjimečně, celá výjimečně, zhruba kolem 15-20%
taky vyjadřuje materiální sociální pozitivní, ale 80% samozřejmě negativní. Tak, tolik je to teda, tak to vypadá s tím materialistickým metodem. Poněkud jinak, ano, jsme asi v polovině času, poněkud jinak se díváme na věci související s aplikací dialektiky. Víte, zkoumat dialektický, teda aplikaci dialektiky v naší populaci, to je ještě těžší než tím materialismem. A tak vlastně se opíráme jenom o odhady. Odhady, které mohou tedy nějakým způsobem nám přiblížit, ale ne přesně. Myslím si, že i to je určitý závazek. Jirko, jsem se dobrý, kdybych to vydal, když je. Slyšíš, mě dal. Děkuji. Nespůjíš kvůli tvoje. Nevím, jestli to je to zimou. Suchá. Vysluší. Tak, děkuji. Tam je to horší. Ale v každém případě by bylo potřeba si říci, že pro aplikaci diamantů je nutné především získat lidi pro materialistické pojetí světa. Samozřejmě současně s tou dialektikou, ale kdybychom přece nějaké pořadí měli mít, tak tady. Ne, že to je jednodušší, navazuje to na sebe a jde to. Když jsme s našimi sociologi měli diskuzi tady o těch výsledcích, tak jsme říkali, že vlastně k té dialektice má příznivější náklon více lidí než těch 80% pro idealismus. Protože takovou kategorii nebo zákonitost o tom, že existuje vývoj, ve světě vývoj, tedy pohyb, tak takový názor zastávají i lidé, kteří zdaleka nejsou materialisti. A ani o tom nevědí, no vůbec. Kdo si uvědomuje z obyvatel, lidí kolem vás, že se řídí dialekticko-materialistickými zákony a kategoriemi? No to asi ne to, když tak jenom opravdu málo kdo. Ten je především ten, kdo o dialektice vůbec něco ví. Tam je potřeba říci, že problematika aplikace dialektických principů na různé oblasti v společenském životě je velice složitá. Těch kategorií je dialektiky je různě podle toho, jak se vykládá. My máme to ohromné štěstí, tedy my z klubu společenských věd a lidí, kteří s námi spolupracují, že jsme měli, nebo máme, i v současnosti dva vykladače, dvě osobnosti, které nám přinesly a přinášejí hodně. První z nich byl Milan Rendor, který s těmito pojmy a s zákony, kategoriemi, nejenže v praktické politice velice, velice pracoval, zase tak si odkláním k tomu, k těm přednáškám, které měly pro nás velký význam.